Již tento pátek 28.10. organizuju společně s Huawei můj další turnaj, turnaj chat. Víc informací najdeš ve videjku, který vycházelo pár dní zpátky. Zúčastní se taky a vyhrají hodnotní ceny. Představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsi tu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na celou linii nových italských TDček. Bude to teda pouze kecací videjko, projedeme si staty, podíváme se na armory a řeknu vám klasicky můj názor, na který se nikdo neptal, co si o těch strojích a o téhle tý linii myslím. Je to velmi kontroverzní linie, už se kolem té linie uh, dějí hroty na našem komunitním uh, Discordu, který můžete samozřejmě joinout přes odkaz v popisu. Už je tady Téměř 2400 lidí, můžeme se pišnit tím, že to je největší československý blitz Discord, takže pokud chcete. No jinak, pokud nechcete přijít žádnou novinku, pokud se chcete chlubit vašima bitvama, pokud se chcete podívat na mazlíčky, tady nás všech, co tu jsme na Discordu, určitě joinete, No a právě v sekci novinky, to je právě tady, tak už jsou nahozený ty nový italové s statama z Open Testu. Celá linie bude začínat pětkou, končit samozřejmě desítkou, minotaurem. Na výzkum desítky potřebujete 887 tisíc expů, na výzkum každého tanku do topu potřebujete 1 105 000 expů. Ta linie bude začínat pětkou, což je zajímavý, já jsem si myslel, že to bude začínat šestkou, jako každá jiná linie z toho evropského tech tree, ale začíná už pětkou a my se na to teda podíváme. Že pětka Semovente M41. Pětkový TDčko je velmi malý, bude mít velmi dobrý kamobonus, nemá vůbec špatné dělo, nebude mít asi úplně špatný armor uh, na té superstruktuře, ale je to pětka. Uh, předpokládám, že nás nějakým způsobem pětky moc nezajímají, uh, protože pětku máme pře fakt jako za pár bitev. Uh, já si úplně nejsem jistý, samozřejmě používám uh, armor profil z Tanks GG, což je samozřejmě uh, Armor Inspector PC vodka. A mě tady trošičku nevychází, ten armor tadyhle v tom líku je, že to Semovente má 110 zepředu na halu, tady nemá vůbec nikde 110, takže možná ty armor profily jsou trošičku jiný, já jsem si otevřel ty armor profily hlavně, aby jsme si potom na těch high tierech ukázali, jak skvěle vybalancovaný jsou, jak třeba vůbec nemají žádný weakspoty a tak. Takže pětka Semovente docela OK pohyblivost, docela bídný couvání, to znamená, když se spotnete v nějakým buši, budete dlouho couvat, můžete dostat track, můžete dostat jednosměrný lístek do garáže velmi rychle, ale jak říkám ještě jednou, je to pětka, pětky nás nějak extrémně moc nezajímají. Šestka, Basoto, ne, Basato a tady je Basoto, takže to je Basoto. Tenhle ten stroj už vypadá zajímavěji. Máte s 300 alfou, máte velmi pěknou pene, máte docela OK DPM, -ko, opět velmi nízký stroj, to znamená velký kamobonus, 7 stupňů deprese. docela dobrá pohyblivost, co se týče uh, dopředu, uh, opět couvání 14, úplně stejný problém jako u toho Semovente. Uh, budete mít problém zajet z nějaký svízeln pozice, když se do ní dostanete, takže lepší se nedostávat do svýzelných uh, situací, ať nemusíte couvat, protože to couvání je opravdu problém. Co se týče armoru, uh, Blitz nám píše 132mm zepředu, když se podíváme tady, uh, opět uh, plně mi to nějak jako nevychází, tady je všude míň, tady je maximálně 75 uh, každopádně když opět... Um, je to, je to šestka, to znamená, budete potkat pětky, budete potkat šestky, některé pětky můžou mít problém s tím vaším armorem, ale nejste rozhodně něco ultra opancéřovaného jako tanky vyššího týru, na který se podíváme právě teďka. Sedmička, tady to už začíná být zajímavý. <coughs> Sedmička bude mít dvě hlavní děla, uh, jedno, jeden klasický single shot a jedno auto reloader, to znamená zásobník, který nabíjí uh, vždycky po výstřelu ránu a ránu a ránu za ránu, podobně jako třeba Progetto, podobně jako třeba Kranwagen. od sedmičky máme první stroj s turetou. Máte 45 stupňů na každou stranu, to znamená, máte 90 stupňový ark ty věže. tím pádem se v podstatě vybízí gameplay hrát ten stroj jako Heavinu. což je rozhodně něco, co je dobrý říct, ta pětka, ta šestka to jsou vysloveně kempři, malinký, s malým odměrem, s velkým kamobonusem, ale od té sedmičky dál už to jsou opravdu tvrdý, strašně tvrdý, se strašně moc armorem, opancéřovaný tanky. Uh, pak ještě vyšší týry mají velký alfy. No, podíváme se na to. Takže sedmička. M uh, SMV 56 jako CC, jako Community Contributor, to jsem já. <laughs> Takže, sedmička. Uh, máme teda tu turetu, Máme dvě děla, pokud se bavíme o té jednorance, tak tam má 310 alfu, docela pěkný DPM, -ko, velmi dobrou penetraci, máte 270 na, na hitu, což je ohromně moc na sedmičkový týr. S kalibrovkama se budete schopni dostat někam ke třístovkám, ale to je opravdu zbytečné. I s tím letím, i s touhletou letou schopni párat víceméně úplně jakoukoliv uh, osmičku, uh, když budete loutit. Co se pohyblivosti týče 36 dopředu, Uh, tenhle ten stroj je docela plečkinc a 12 dozadu. Tady je to cúvání ještě horší než u těch strojů předtím. Uh, co se týče toho autoreloader děla, tak uh, hlavní taková charakteristika těch autoreloader děl u těch Italů bude, že první dvě rány se nabíjí relativně rychle, ale ta třetí se nabíjí extrémně, extrémně dlouho. Podobně jako třeba u krana, ale ani ne nabíjí takhle strašně dlouho. Ta hra vám přímo bude ukazovat mechaniku, kde vám vysloveně doporučuje, že máte střílet dvě a tu třetí opravdu jenom v případu nouze, protože, jak můžeme vidět, ty reloady, ty třetí a druhé rány jsou kolem 4,5 respektive 5,5 sekundy, 3 sekundy interklipy do toho ještě třeba započítat, ale ta první rána se nabíjí prostě 1,20. Každopádně k tomu dělu máte 240 pene. Teda, pardon, alfu, 218 AP pene, 277 HEAT pene, takže to autoreloader díl má ještě lepší pene než ten single shot. Samozřejmě máte velmi nízký DPM, -ko, ale u autoreloaderu se DPM -ko nebere v potaz. Autoreloader dělá se hrajou prostě jinak a damage per minute není u zásobníků zas tak relevantní. Obě ty děla mají 7 stupňů deprese. Uh, obě ty děla mají relativně v pohodě přesnost, trošku horší aim time, ale to bude samozřejmě boostnout vybavením. No ale co je u toho stroje opravdu, asi to nejzajímavější, tak je ten armor. Uh, jenom v rychlosti ukazuje nám to 250 na turetě, 210 na podvozku. Máte 7 stupňů deprese na se jo, 7 stupňů deprese, uh, opět na PC vodku jsou ty deprese jinak, na PC vodku uh, má ta sedmička. 10 stupňů deprese, ale pokud použijete těch 7 stupňů deprese, uh, najdeme si to tady, to je plus minus takhle, uh, a budete v Haldanu, tak je ta věž velmi těžko probitelná. Je nutno pamatovat, že to je týr 7, že budete potkávat, třeba Cromwelly, budete potkávat nějaký sedmičkový metka, nějaký sedmičkový hevny. Řekněme, která sedmička má 260 mm peny, abyste probili sem do té dety. Jsou tady samozřejmě weakspoty, tady pod tím mantletem, jsou tady malý pixely, tady malinký pixely, kde se ten armor, ten efektivní sníží třeba kolem 200 nebo dokonce i 170. Ale nalíme si čistýho vína. V týře je RNG mechanika. To znamená, vy ne vždycky trefíte tam, kam přesně míříte. To znamená, je v podstatě irrelevantní, pokud míříte na ten weak spot a hra se rozhodne, že netrefíte. V tu chvíli je to bounce. A tady ten problém nastává už od, nebo tenhle ten problém se vyskytuje už od každého tanku od té sedmičky výš. A v podstatě, co se týče kopulí, jo, je tady kopule 170 mm, je tady i kopule vzadu, ta má 130, ale když použijete tu depresi, tak ta kopule de facto není vidět. A samozřejmě, už se učíme dlouhý roky, jak kam trovat spod na věži, prostě vezmete svoje dělo a strčíte... Nebo snažíte se tím dílem zakrýt ten week spot. můžete ještě dělat takhle nějak vyglouvat turetou. Pokud bude hráč v tom italském TD chytrej, tak přesně tady to bude dělat a takřka vám znemožní vám spolehlivě zamířit ten week spot. Vrchní plát, velmi těžko probitelný, tady 230, 240, vana je samozřejmě week spot, takže s tímhle strojem je opravdu třeba hrát hold down. Poky budete schopni něco málo uh, sidescrapnout, jo, ale v momentě, kdy se vám někdo dostane na, na bok, tak tam jste vodotěsnej papír a na záda dokonce i nějaký hečka. Uh, vás budou schopni probít. Takže na to je třeba dávat pozor a vždycky se s těma italskýma TDčkama snažte hrát prostě čelně. Stát kolmo, stát prostě čelem enemákovi, uh, protože tam máte ten největší armor. Takže tohle um, tohle je pravděpodobně nejopancéřovanější sedmičkový TD. Možná AT7 má lepší armor nebo velmi podobný. Ale tady to už začíná být takový, jakože vážně VG, jako reálně, co fakt udělá, co fakt udělá takový třeba takový šestkový metko, jo, proti tady tomu stroji. Si co? Prostě nic, že jo. Potkáte, potkáte SMVčko prostě v Haldownu, ve vašem třeba Kromvilovi B, nebo jakýmkoliv jiným tanku s malou pene, on věc se může otočit a ujet, jestli to stihnete, A jestli do vás nevysype zásobník. A, tady to už začíná být opravdu kontroverzní. A čím jdeme jako dál v té linii, tím to je horší a horší, nebo kontroverznější a kontroverznější. Osmička. SMVCC 64. A tenhle ten stroj... Takhle, Opět začneme tou pohyblivostí, 38, a maximálka 15 couvání, tady to už je o něco lepší, ta pohyblivost jak dopředu, tak dozadu. Opět máte dvě děla, máte, uh, máte single shot a máte auto reloader. Single shot má skoro 3000 dpm, uh, plně vybavený to. Jo, koukám, že tady jsou kalibrovky, IC, IC. Uh, máte skoro 3000 dpm, uh, máte 410 alfu. Uh, docela bídný aim time ale dobrou přesnost máte. A tady to začíná být opravdu bizarní a v podstatě od té osmičky dál, bo osmička a devítka mi přijdou jako totální nesmysly a do komentářů mi můžete napsat, co si o to myslíte. Ale osmička má 11 stupňů deprese. 11 stupňů deprese. To je stejná gun deprese, jako má třeba STB, který měl do těle těch italských tanků největší gun depresy z high tieru. Uh, 11 stupňů deprese, ten to, single shot dělo má velmi, velmi, velmi dobrý DPM. -ko. Ten auto opět 3 rány, 3,5 a půl sekundy interklip, ty reloady vidíme tady a, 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 a 240 pene, AP 314 heat, 320 alfa, lepší přesnost a lepší aim time než to single shot dělo. Takže um, opravdu u té osmičky a vlastně i u té sedmičky opravdu bude chtít vyzkoušet, který dělo s kterými se, vám hraje líp. V některých situacích bude lepší single shot, v některých bude lepší ten auto reloader. A teďka tím, jak jsou extrémně krátký bitvy, myslím si, že ty single shot dělá nebudou vůbec špatný. Každopádně, máte 11 stupňů deprese, 255 armorů na turetě a 220 na podvozku. A takhle vypadá ta osmička. Na turetě je sice jako těch nějakých těch 250, tanks ten ukazuje 260, ale ten efektivní armor, tam, tam, jsou se už blížíme opravdu jako 300 mm. Když se podíváme na střechu, tak weak spoty takřka neexistují. Uh, armor, ty vany, jo, samozřejmě vana, vana spot, tady weak spot a pod Weakspot. spot. Takže problém je, že ten stroj má opravdu, nebo bude mít v blicu 11 stupňů deprese, že tohle je 10 a v blicu bude mít ještě o něco víc, že třeba takhle. co uděláte proti SMVčku ve full halldownu v podstatě s čímkoliv, pokud nemáte devítkový TDčku. Jo? Prostě... A lidi se mi stále budou snažit tvrdit, že ty strany nebudou broken. Já bych jenom rád uh, upřesnil rozdíl mezi pojmem OP a broken, hrozně lidí to zaměňuje, hrozně lidí to bere jako stejný pojem. OP, overpowered, něco je až moc dobrý, statistikově. Broken... To znamená, že je prostě něco rozbitý, rozbíjí tuto hru a v podstatě i sebehorší hráč dokáže abuzovat tu rozbitou vlastnost. A.k.a. jinými slovy, můžete potkat opravdu 38% lopatu, která má 600 average na desítkách, jenom se postaví s tímhle tím strojem do halldownu a vy můžete být ještě lepší hráč než u nebo prostě jakýkoliv nejlepší hráč této hry, vy neuděláte, pokud máte plácnu. Proč je to? Osmičkový. Absolutně, absolutně nic. Uh, jsou tady opět nějaký miniaturní pixely, tadyhle třeba 232 mm, uh, tak 232. Jsou tady ultra miniaturní pixely. Lidi se mi snažili tvrdit, že to balancuje ten stroj, já říkám, že to nebalancuje ten stroj, protože opět pokud ten hráč bude mít aspoň pár mozkových buněk, tak pokud uvidí, že vám míří výkspoty, tak prostě bude vyglovat a bude se vám snažit Uh, z nepříjemně trefení spotů. A um, Na ten stroj je totální, totální busted ptákovina. Samozřejmě pokud nebudete v haldownu, tak uh, jste velmi snadno rozebratelný, vana uh, i tady na boku, uh, ne na boku, na vrchu, nad tím vrchním plátem, boky velmi slabý, Uh, boky velmi slabý, zadek velmi, velmi slabý, jinak no, takhle ten tank vypadá z boku, je to docela hodně vtipný. A uh, to je furt jenom těch 10 stupňů deprese, jo? v Blitzu bude mít ještě o ten jeden stupeň víc. Takže na té osmičce už začíná opravdu něco, co já si myslím, že... Opět VGčko muselo vymyslet pod nějakým vlivem krokodíla v žíle nebo něco takového, protože mi to nějak nedává absolutně žádný smysl. No a vy si říkáte, dobrý, to je osmička, devítka bude určitě lepší. No? A já vám říkám, že devítka bude pravděpodobně nejvíc broken tank z celý té linie. Uh, devítka i desítka už mají pouze auto dělo, uh, 450 alfa, velmi dobrá penetrace, dlouhatánský reloady, třeba půl sekundy interclip, ale na celý ten klip máte vlastně 3x450, uh, že to je 15 minus 150 to 1350 barst, který jste schopni vysypat během 7 sekund, Uh, pohyblivost 35 dopředu jo, no, OK 12 dozadu, opět velmi špatný. Co se toho Gun Handlingu týče, uh, docela OK přesnost, dlouhý aim time, uh, což je rozhodně balance faktor. Vo armoru si pobavíme za chvilku, uh, protože tenhle ten stroj, a teďka poslouchejte velmi dobře, já si tady uh, zvýším sensku, jak mě pořádně slyšíte, tenhle ten stroj bude mít 13 stupňů Gun Deprese tady to vidíme, 13 stupňů gun deprese, prostě 3, 13 stupňů gun deprese. To je uh, takhle Dicker Max a Sturer Emil, určitě víte, co to je za tanky, mají 15. Já vím, že ty tanky středují, jsou absolutně papírový, absolutně papírový. Uh, ty mají tu depresi v podstatě jenom, aby když píkujete přes nějaký obrovský horizonty, aby vám byl vidět, m, jako, aby vám bylo vidět minimum tanku, ale máte třeba 30 mm armor. No, když se podíváme tady na Contra Karo 1 uh, Mark 2, což je ta devítka. A kopie na PC vodku, to má 10 stupňů deprese. Ale v Blitzu to bude mít 13, takže takhle je 10, 13 bude třeba takhle. Takže vy budete schopný hrát v naprosto nesmyslných haldownech. Budete schopni sklopit tam, kde v podstatě žádný jiný tank na vysokým týru není schopný sklopit. No a k tomu samozřejmě máte opět <laughs> v takřka nebo velmi, velmi, velmi špatně průstřelnou věž bez existujícího výxpotu. Je tady nějaká kopulka 57, ale, ale, ale stačí použít prostě pár stupňů deprese a najednou vy nemáte žádný výxpot na té věži. Jsou tady opět pixely kolem mantletu, pod mantletem, tady přímo pod tím turret ringem, vrchní plát velmi těžko probitelný, bude to autobound pro velkou spoustu tanků, vana velmi slabá, ale opět chytrý hráč se postaví do haldownu, využije svůj maximální depresi a já opět při hodně štěstí třeba s T54 probíjet jako 380, 90, 400 mm pancíře. Uh, ale lidi budou tvrdit, že ty stroje nebudou broken. Uh, samozřejmě uh, ta pohyblivost je balance faktor, Balance factor je, je, i to, že, ten, že ty stroje nemají armor vůbec nikde jinde, jako nikde jinde než ze předu. A ta devítka má ještě horší side armor než ta osmička, tady 70 mm. Vzadu je 40 mm, takže na tomhle tom týru už velký množství tanků bude schopno párat uh, ty italy Hečka má do boku a hlavně teda ze zad. No, ale pokud budete mít opravdu nějakou sweet pozici, třeba takový Himmelsdorf v uličce, vy si najedete, že jo, na haldu, použijete 13 stupňů deprese, a v podstatě, pokud nebude v enemy týmu nějaký TD na golděný, tak můžete být úplně v klidu, protože vás nic nebude schopný probít. A do, toho bude, do toho máte ještě to kousavý dělo, kde jste schopni během 7 sekund dát uh, 1350 damage, nebo hrát to jako ten double shot, což se doporučuje opět kvůli tomu dlouhatánskému reloadu té první rány. A v podstatě každých 6 sekund, nebo ne každých 6 sekund, uh, během ne 6. Během 3,5 sekundy dáte 900, pak nabíte uh, ty dvě. jo. Ty stroje nemají DPM, -ko, ty stroje budou extrémně trpět na krátké bitvy, protože mají dlouhatánský reloady. Když dostanete přejezd během dvou minut, prostě nebudete mít ten reload na to si pořádně nastřílet. Ale budou situace, kde nebude existovat lepší stroj než budou právě italský TDčka. A já si myslím, že to je prostě špatně. Já si myslím, že by ve hře opravdu nemělo být něco takový dlouho. Něco, co probije procento, možná promile tanků uh, daného týru a to kolikrát opravdu i devítky budou mít set jako, za, jako zatracený problém. Uh, je jako, nutno si říct, že hodně devítek nemá ještě tak dobrý penetrace, hlavně třeba devítkový metka. Uh, jsou devítkový heviny, který mají třeba 340 hity, třeba IS-8 mě napadá. Uh, IS-8 jako, nebo takovýhle stroje s uh, vyšší penetrací na goldech budou schopni ten stroj sam samozřejmě ohrozit. Tady jde spíš o to, co se stane, když potkáte prostě low -teery. Když budete devítka v osmičkách, tak jako prostě <laughs> budete se enemákům smát, protože oni nebudou moc absolutně nic. A těch 13 stupňů deprese je fakt jako absurdita největšího kalibru, kterou jsem nepochopil, nechápu a já tak, tak nějak pevně věřím, že to je prostě bůh, že to je chyba, že se tady VG prostě přepsalo, že nejsou natolik kompetentní, aby psali třeba na numerický klávesnici a chtěli napsat třeba 10 místo 13. Takže tohle by byla devítka, no a kontra Karo Minotauro desítka, tou jenom zakončíme tady tu naší tour po italských TDčkách o Karu, respektive Minotauru, uh, už videjko bylo, není to zas tak dávno, uh, můžete si ho najít, nebo pokud na to nezapomněte tak tamhle někde v rušku vám vyjede karta na to videjko, kdy jsem uh, ten stroj už rantoval. Uh, opět, 34 maximálka dopředu, 12 dozadu, velmi slabá pohyblivost, uh, máte v, u v úzovkách jenom 10 stupňů deprese, aspoň, aspoň, že tohle jako, to nemá 13. Uh, co se dělá týče, máte 490 alfů, opět 3,5 sekundy interklip. Co je u toho stroje zajímavé, že nabíte třetí a druhou ránu poměrně rychle, pod 10 sekund, a uh, takže budete mít docela slušný damage output, opět první rána se nabíjí extrémně dlouho. Uh, co se dělá týče, 6 uh, 4,5 sekundy aim time, 359. Uh, 3, 5, 9, přesnost, to není úplně zase tak špatný, když doměříte a ten stroj pořádně vybavíte, tak to dělo bude schopen trefovat. A ten damage output už máte opravdu jako hodně šťavnatý. Na tři rány máte že jo, 1470. A což jako zabolí. Což jako zabolí a budete schopni vypnout v podstatě jakoukoliv desítku, která má pod půl HPček. Um, no, tak samozřejmě. Ještě se podíváme na ten armor, že jo? Minotauro už má nějaký... Už má nějaký weak spoty. Je tady kopulka, která má... 330 jenom. Takže opravdu... Takže opět... Přeju hodně štěstí s probíjením třeba desítkových medek nebo desítkovejma metkama, pokud nebudete mít kalibrovky. Je tady druhá kopulka, která má 340-350, a pak je tady ještě jedna kopulka vzadu, která má 140. To perfektně balancuje ten strojči. A pokud se zase uklidíte do kde 10 stupňů deprese, tak kopulka na najednou má 400. Tady to je taky kolem 400. Tureta je neprobitelná ničím, jo? Tureta toho Minotaura v Haldownu... To nemá cenu ani zkoušet, to je prostě 400-500 mm. naprostej fucking bullshit. Vrchní plát, vrchní plát, pokud stojíte proti tomu je čelně, tady 360, 370 až nějakých 400 pade. Vana je samozřejmě weakspot, Aspoň, že máme tu slabou vanu. Máme jeden spolehlivý weakspot a to je vana. Kterou stačí s tím, že se postavíte do halda a budete naprosto nepoškozy, nepoško... Nepůjdete poškodit, nepoškozit, nepoškožitel, nepo... Napište mi do komentáře, jak je správný tvar toho slova, nepoškozitelný. Ne, nepoškoditelný, nepoškoditelný, tak. Um... Takže tohle to by byly italský TDčka. Já jsem hnedka, jak jsem viděl uh, ty screeny, tak jsem uh, tady jako tomu nevěřil trošičku, ale v skutku je tomu tak, jak jsme mohli vidět v tom včerejším videjku uh, od Líby z Open testu. Takže tohle by byly nový italský TDčka, který přijdou do hry pravděpodobně příští měsíc v peči 9.4. Jsem tak nějak připravený na to, že to zase rozbije hru. Uh, jo, je to prostě, je to komedie. Um, já, hodně lidí mi psalo, že jsem prostě u brečiny, že se mám naučit tu hru hrát a tak. Um, tady vůbec nejde o mě, tady jde o spíš třeba jako drtivou většinu hráčů, který jsou průměrní nebo podprůměrný oni budou schopni si vzít tady ty stroje a naprosto kralovat a vlastně sebe lepší hráč proti ním nic neudělá, pokud zapojí jednu mozkou buňku a budou hrát Haldown. Pokud se dobrý hráč postaví do těle těch strojů a bude mít aspoň trošičku tým, kolikrát to vyřeší třeba čitař, tak budete schopni sami nebo ve dvou strojích udržet úplně celý flank, nebudete schopni, nebo enemy tým nebude schopný do vás pušnout, a jsem zvědavý taky na využití těle těch Italů v kompetitivním blitzu, to znamená v turnajích. Napište mi určitě do komentářů, co si o tom vymyslíte, jestli vám přijde tady ten game design tanků v pořádku, nebo jestli zastáváte názor, že třeba pokud má stroj silný pancíř na věži, měl by mít jasný, trefitelný a probitelný weakspot, v třeba v podobě nějaký kopulky nebo nějaký třeba plošky kolem mantletu. Jo, i to, i to, mm, on to Minotauro moc ne, protože nemá mantlet, ale ta devítka má tady, uh, má mantlet, pokud uh, třeba trošku natočí věž, budete schopni probíjet sem do těchto těch míst nebo sem pod mantlet, ale to jsou to fakt jenom jako pixely a budete mít větší štěstí, když trefíte tenhle ten weak než když vám podle mě padne nějaký tank z bedny. Um, mi do komentářů, co si o tom myslíte, jestli se mnou sdílíte tenhle ten názor, že ten game design těch tanků je prostě špatný. A to, prostě to rozbíjí tu hru. To je, to je můj názor. A asi k tomu nemám nějak moc co říct dalšího. ještě tady máme screeny PBR 15, po něco příjemného. PBR 5 bude vypadat actually fakt moc pěkně, takže to je opět něco pro šárky. Doufám, že si už tady to easter eggu všimne. Um, tak jo, to by bylo všechno z tohoto kytacího videjka. je ještě jednou do komentářů mi hoďte vaše názory na tyhle ty stroje. No a nezapomeňte taky na to, že už te, tenhle ten pátek, neboli 21. 20. za dva dny, začíná uh, můj turnaj chat, který organizuju společně s Huawei, je na to dedikované videjko, a pár dní zpátky vyšlo, takže se podívejte, zaregistrujte a hrajte o hodnotní ceny. V popisu videa všechny potřebné odkazy na socials, na Discord a také na můj e-shop kde uh, nedávno vyšly uh, nový návleky, druhá generace mých návleků na prsty proti pocení při hraní na tači. takže pokud se vám potí prsty, chcete mě podpořit a hodně, ohodně si zkvalitnit váš zážitek z hraní jako na telefonech a tabletech, rozhodně můžete zapřemýšlet. Děkuji, že jste koukali a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj. Tvoje to video má skoro půl hodiny.